my jsme k vám přišli zdaleka, daleka je cesta naše, do Betléma my jsou naše. A ty černej stojíš vzadu, vystrkuješ. Tradiční tříkrálová sbírka odstartovala v sobotu dopoledne i v Zahorčicích, které patří pod Boršov nad Vltavou. Místní už rozhodně nepřekvapuje, že místo tří králů tady s kasičkou Charity chodí třetím rokem královny. Je to tady už taková tradice, dřív chodili děti a teď jsme tu štafetu převzali my. Máme z toho velkou radost, protože se na nás všude těší, vítají nás, připravují pohoštění, se všemi si připijeme a popřejeme do nového roku. Je pochopitelné, že součástí jejich výbavy jsou nejen kalendáříčky Charity, které rozdávají, ale i křída. Tou píší na vstupní dveře tři písmena KMB. A co vlastně znamenají? To je Kašpar, Melichar a Baltazar, ale správně to znamená Kristus žehnej tomuto domu. Tři královny přinášející toto poselství jsou pochopitelně všude vítány, nikoliv jen dobrým slovem. Tři králové, my vám děkujeme za pěknou koledu a věřím, že se zase za rok ve zdraví sejdem. Malý pohoštění pro vás. Děkujeme. Do kasičky tak putoval první finanční příspěvek a s ohledem na počasí pro tří králové kolednice nechybělo ani něco malého na zahřátí. Napijeme se na zdraví a jsme rádi, že zachováváte tradici na té vesnici a je to opravdu milý. Těšili jsme se na vás od rána. Já to jsme rádi. Tak ať se tu zase ve zdraví příští rok. Tak, ano. Když tři královny obešly Zahorčice, vydali se ještě s kasičkou do 2 kilometry vzdáleného Jamného. To v Boršově nad Vltavou bylo skupinek tří králových koledníků mnohem víc. Letos se totiž Charitě tady podařilo dát dohromady celkem 31 skupin. My jsme spolek Boršováci tady v obci v Boršově nad Vltavou a zapojili jsme se z vlastní iniciativy, protože tady v obci obchází s tříkrálovou sbírkou všechny spolky, to znamená sportovci, hasiči, Sokol, my jako Boršováci a pak samozřejmě Charita. Tříkrálové koledování si pochopitelně nejvíc užívali děti. Je to fajn, že chodíme zpíváme a lidi nám dávají peníze za to. Kolik se podařilo vybrat boršovské Charitě, se zatím neví, ale všichni koledníci doufají, že se podaří překonat loňskou rekordní sumu – 224 tisíc korun. Nejdůležitější ale je, že finanční příspěvky půjdou na podporu potřebných projektů, mimo jiné třeba pro hospic či azylové domy pro matky s dětmi.